prostě mě opravdu nevadí Věra. Mně přijde prostě taková, že by, já nevím, kvůli tobě spolkla ten telefon. A to je pič. Jo. Ale tě. Ne. Nevěříš? Pozri do očí. Hele, tam měla strach dneska Mariana z tebe jako blázen. Už nejsem taká, jak jsem byla. A to bylo proč? Jako proč by se mi mělo něco nelíbit? Všechno se jí najednou líbí. Není nic problém. No, tak se prostě musíš ale stejně rozhodnout sama. Já bych vyhodil Já jsem rozhodnutá. Frajera. Prosím? Halo, môžeš poslať tie 3 kreatúry? Áno. Páči sa. Takže môžete sa vrátiť. 3. Dobre, takže vy 3 ste na vyhadzov. A teraz sa vás opýtam, prečo by som vás nemala vyhodiť, Mariana? Lebo som totálne zmenila môj postoj k tejto súťaži a... To ste hovorili minule. Nie, tentokrát... Minule ste to tiež Ja viem, ale minule som hovorila v zlom, že chcem leteť. Nie, a potom ste prišli naspäť, keď ste boli v rozstrele a ste povedali to isté, čo mi hovoríte teraz. Ja neviem, posledné 2 dní to bolo úplne akože... Úplne si z toho hotová. Z mojej strany veľká snaha, vážne. Takže to je dôvod, prečo by som vás nemala vyhodiť. No, můj důvod je to, že stojím o to dělat v modní firmě. Studovala jsem modní návrhářství a stojím o to, abych mohla využít vašich peněz k tomu, abych mohla být kreativní. Dobre, vy? Tak já si myslím, že bych to neměla být vůbec já, protože když si vemete, že vlastně jsme absolvovali už vlastně další úkoly. Já No to všetky absolvovali. jdu do každého, ale všimněte si jedné věci. Vlastně se vyhrály souboje vždycky tam, kde jsem v tom týmu byla já. Ať už to bylo to business, to první, anebo vlastně v předchozím, kde jsem taky byla já s Marianou. Tak vždycky, tak je to vždycky vlastně 2-1 kluci, ale vždycky, kde jsem já. Tam se to prostě vyhraje. A jestliže někdy mluvím dlouze, tak je to možná ze zvyku to, že jsem prostě učitelka a takhle, tak člověk potřebuje tyhle ty věci odstranit. Ale můj záměr je vždycky pomoct. Vždycky to, že jsme si dneska, víte, kde je problém? Problém je to, že my jsme prostě babi a nedokážeme se už konečně domluvit. Mě to už tak štve, takovýhle blbý keci tady. Místo, aby jsme sedli, dali dohromady a říct, hele, třeba tým lídr mě dneska říct, hele, ty seš taková, ty tomu rozumíš, ty to tady budeš dělat. Jo, nechala to být, takovýhle pindy tam. Takovýhle pindy, mně se nelíbilo, že je to o vás, opravdu. A když vidím, že všichni proti mně prostě se postaví, jo, ani tyhle ty blbý šaty, já jsem si je na sebe nevzala, prostě bych si to nikdy v životě nevzala. Je mi 50, ne, že se nenosím, taky se někdy nosím extravagantně, opravdu jo. Všichni ví, že se takhle oblíkám, ale velmi vkusně, jo. A řekli mi, že nejsem týmová hráčka. Já jsem sem nepřišla bojovat do týmu. Já jsem extra hráč. Proto jsem řekla, že tohleto si v životě na sebe nevemu. Ať se každá odkryje, jak vypadají. Kruci, tak jdu taky trošku sebe reprezentovat. Musím vypadat. Jo, ale všimněte si, když jsme dělali biznis, tyhle ty nahoře, teď to byla moje práce a vajdy. Já ve vysokých botech. Za chvíli jsme byli nahoře, ale jasně jsem věděla, že ve 3. patře s Vajdou, to, opravdu to byla s Vajdou, pardon, to je, že jsem věděla, že tam je restaurace stejně. A to, že jsme tam odchytli toho člověka, to byla rychlost. A věděli jsme, že tam je tabák, že nás tam prostě zavede. Už ma hlava boli. Dobre, teraz mám jednu z vás v 3 vyhodiť. Čiže vy si myslíte, že preto, že vás baví táto súťaž? Myslím si, že som totálne zmenila môj názor. Čiže baví vás o mňa si robiť? Nie, to absolútne nie. Vy si zase myslíte, pretože moderné návrhárstvo ste študovali, že by som vás No, nemala já se vyhodiť? přiznám, že momentálně já nejsem A vy si týmový myslíte, hráč. že bez vás by to tu nešlo? Že Úplně ten si tým... to nemyslím. Úplně ne, ale můžu jim pomoct. Můžu jim pomoct, hledače. Dobre. Ja som sa rozhodla, že dnešným dňom končí v tejto súťaži pani Viera. Vyhodila som vás preto, lebo toto, čo ste tu teraz predviedli, bolo divadlo. Divadlo babkové. Ani nie normálne.
Sama seba tu vychvalujete, bez vás nič nejde. Tu ste sedeli jak 5 peňazí, si nevedeli nič povedať. Veľa rozprávate a nič nerobíte. Chodíte na tých opätkoch, dookola pobehujete a hovno z vás. Nič. U mňa ste dnes skončili. Môžete odísť. Vy dve ostávate.